Dobré ráno lidičky, tak jsme tu u druhého videjka, jsme na cestě do Berlína a já vás zdravím na mém kanále s velkýma na cestách. No a hned po ránu průser, nějak jsem neukončil pauzu a karta mi napsala, že jezdím celou noc. Takže hned průser v úterý ráno, no nic no. Když mě chytnou policajti, tak mě zavřou, jídlo zdarma, přenocování taky, co víc si přát. Už jedeme na 10, tady vidím ten. Jeďte výjezdem vpravo. Už bych nejraději jel radši domů. No, ale to si počkám do pátku. Ale pozitivní věc na dnešku je, že nejedeme vlakem, protože míříme do Gary z Ludwigsfelde, z Berlína. Takže kolega jel pro nějaký auto, kamion, autobus, nevím. A budeme dnes dělat taxíka. Tak, nyní se nacházíme, podívejte, Ludwigsfelde, ve Skánii. Jsou tady plno aut, to jsme všechno navozili my. Ne, kecám. No podívejte, dělají nějaký kanály. Čištějí kanály. No, já už pouze počkám na kolegu, čím přijede. Ale počasí nic moc. Vypadalo to minulý týden, že bude krásně, já jsem si vzal jen mikinu. A budu mrznout celý týden. 6 hours later. Tak jsem marně doufal, že přijede nějaký Mercedes, BMW. A já se musím spokojit s Ivekem. Ach jo no. Ale aspoň budu spát. To je taxík. 3 hours later. Tak, konečně jsme to dojeli. Teď se nacházíme ve Skánii, ve městě Gera. S tímhle křápem jsme to dojeli. No, záda mě bolej. Ach jo. No. Dva kolegové přijeli Audinou a my Ivekem. Kde bude problém? Klíče jsme si vyzvedli, jdeme hledat auto. Doufám, že to nebude tak špinavý jako včera. Tak, jsou tady, takhle když uvidíte 4 krasavci, tak nějaký bude A, tak to bude tenhle. Podívejte, krásná barva, světle krásný. Tak jdem zkontrolovat čistotu, naftu a tak dále. Tak máme vše připraveno. Značky, nasazený, vypsaný protokoly, ale opět madrace špinavá. Ach jo, se budu spát venku. Tak, máme zaparkováno,
toto videjko je u konce. Opět jsme na stejném autoofu jako včera, protože ku podivu předáváme zase v Berlíně. A já poprosím o odběry, lajky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.